chtěla udělat normálně v životě, bych to nikdy neudělala, protože to taky nesnáším. No. Savana a aloha zároveň. Aloha savany byla. Aj. Další piercing? Ona se zlomila, viď? Já našla... Nemáte smůlu? Co pak budeme mít dobrého? Gulášek. Budeme se podívat, Gulášek, místo jako kynětinka. Skočiček. Bobika. Ne, Šumaka. Ne Bobika, Šumaka. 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 Šimaček. Au! Vole, jsi blbej. Trochu masa do toho umírání. Málo. Drží to hezky, no. Hezky od ruky, jak cigánů. Pěkně daleko. Viděl jsi to? Říčka přiletěla. Ale cigánský Já, hele, my musíme, ty jsi chtěla ty brambulky vařit zvlášť. Brambulky vařit zvlášť. Hodíme to do toho. Bacha! Pousíš kroužek. Tak to uvaříme zvlášť. Mě to nebaví, nemůžu si to vzít tam, ke stolu. Tak včetně sporáků. Máme bombu. Šárko, máš tu rýži. Kde? To je hysterické. Ty vole, máky, dáme si bánu nebo si dáme ruma? Že jo? Máš tam tu rýži? Tu rýži. Mávejte! Máme mávat, mávejte. Dělám se. Ale rum je venku. Počkej, tak to děláš to? Když kadíš? Michej. A teď Jenom vystraví na ty vole. Micheli. Ne, já dělal takhle. Jo, já fakt no. Takže. To je za trest. Stejně to nikdo neocení, vole, bude to muset sežrat zase já do prdele. Četáme to punto. Káta ty. Keep smile. Počkej. My tady teď řešíme jako... Teď! On tam točí to jedno kolo furt na té. To udělá blbě. Dost to daju. To je prasák. Jak dobytek, ty vole. Tady dobytek. Já to posloužím. Utíkej! Utíkej! Že máš pěšky! Jestli se já kvůli něho teďka nerozjedu. Ty vole. Ale to pěkně bych Dobro, takže tak si vyjdeme. Proč? Já jsem žádnej suchár. No tak zůstanem, ty vole. To by se tady zůstávali. My máme dobrý auto. Tak no, tak. Hej! Aha. Děkujeme! Děkujeme! To se Můj se.